tenhle nůž má 1000 stupňů a spálí úplně všechno. Děkuju za video. Nahřívá nůž nějakýma třema extrémníma hořákama a propaluje hrozně moc různých věcí. Mídlo, co máme tady, to je maslo a Coca-Cola, co to jako udělá, to chci vidět, to chci všechno vidět. Tohle bude hustý, každopádně tohle doba fakt neskoušejte, může to být nebezpečný. První jde nahřívat asi nůž, ten už vypadá docela, jako já se vidím, že se neroztaví, protože ta věc, za kterou se drží, je z plastu, jestli se neplatu. A plast se může roztavit, takže fakt nechápu, jak se to neroztaví, když to tak nahřívají, to je hustý. Může to nějaký fakt hodně odolný plast, nevím, fakt jako nevím, je to divný. Je to docela divný, každopádně už jde nahřívat. Už jde nahřívat, to jsem zvědavej. Musí zapálit všechny ty tři hořáky, aby se to nahřelo jakože na fakt hodně stupňů, protože třeba dej to mě jenom 100 stupňů. Tak to bude sice teplý, ale jako asi tím nic nerozpálíte, jo, 100 stupňů je docela málo. První mám mídlo, první jde zapálat mídlo, jo. Tak pojď zapálit to mídlo, kámo, co to udělá, to mě zajímá. To mě zajímá, co jako udělá mídlo, když ho zahřeš, to mě fakt zajímá. Pojď nahřát to mídlo na maximum stupňů, co dokážeš, uvidíme, co se stane, fakt hodně mě to zajímá, kámo. Zapal to mídlo, jak to budeš jako nahřívat, to bude červená! Já si vidím, že to neroztaje jako, fakt se vidím, že to neroztaje, to by mohlo roztát, ne, ten nůž jako železo, to je při kolika stupních, vůbec nevím. Už je rozřezávat to mídlo, koukněte, to píská. To mídlo píská, proč to píská? Proč to jako píská? To je strašně nepříjemný, jak to píská, to je strašně nepříjemný, jak to píská. Proč to vůbec píská? A už to rozříznu, fuj, to je spálený mídlo, kdo by jako jedl spálený mídlo, jako mídlo se nejí, jo, ale to nechutný. Koukněte na takto, jak to úplně všechno spálil. To mídlo úplně zčerná, to je třeba jako když spálíte maso, fakt jsem neviděl, že mídlo se bude chovat stejně jako maso. To jsem docela v šoku, že to funguje stejně, že to spálí. Co teď máme dál, co tam bude dál? Co tam bude jako dál? Pingpongový míček. To mě zajímá. Pingpongový míček. Už ho jde nahřívat a jde zapalovat, tak ukaž, kámo. O, to prasklo, to začalo hořet. Ten pingpongový míček začal hořet, vidíte to? A úplně všechno chytlo, úplně všechno. To je hustý. On úplně celý zhořel, úplně celý. What? To je cool, to je fakt cool. Co tam máme mít dál, co tam jako bude dál? Co tam jako bude dál, co jako bude zapalovat dál, kámo? Pingpongový míček už jsme viděli, co bude jako další. Ukaž, co bude další. To je sýr, to není máslo. Sýr bych si dal taky. Mám ten sýr, to je škoda ho spálit. No, to udělá smažený sýr tím, že to spálí. Koukně, tak to bude buble. Mám ten smažený sýr. To bych si dal, jako na tohle mám fakt chuť. Ten smažený sýr vypadá skvěle. Koukněte na to. Mňam, to bych si klidně dal, to vypadá fantasticky. Je super roztaje. On prostě usmaží sýr nožem, ani nepotřebuje olej, ani panvičku. Hodně dobrý. Mňám, to vypadá strašně dobře, škoda, že to nemůžu dát, no, nejradši bych to dal tak, jakože napnul ruku a dal bych si to, ale je to možná v obalu, ne, nebo možná mi to jenom přijde, to nevím, jestli je to v obalu nebo ne. Tak abych to první sundal z toho obalu, až potom bych to usmažil. Koukněte na takto celý bubla. Mňám, to vypadá fantasticky. Co máme tady? Nějaký papíry, to bude jako rozpalovat papír, no, co s tím budeš dělat? Co budeš dělat s těma papírama? Nahřívá další nůž, OK. Už to nahřívá na pořádnou teplotu, asi by to mohli rozříznout. A už to jde řezat, koukněte. Už to řeže. Koukejte na to! Už to řeže. Vidíte, jak je to celý rozřízlý. Už to zapál. Paráda, úplně celý to zapál, vidíte, jak to všechno hoří. To je krutý, jak všechno hoří. A jako zapálit papír není zase tak těžký, to jsou jakoby taky ten bloček papíru, to zapálit je lehký, to jsou jenom papíry, jo. To se nedím, že hoří, spíš třeba to mídlo je hustější, co tam bude mít dál. Kamo, co tam bude dál, jak je to uspokojivá, není to zase tak, jak je dobrý, jak to hoří, vypadá to krutě, ale mohlo to být i lepší, jo, mohlo to být i lepší, abych řekl pravdu, čekal bych třeba i něco lepšího. Co tam bude mít dál, tak už zapálit ty papíry, co tam bude dál, no, co tam bude dál, ukáž, co tam budeš mít dál. Co tam budeš mít dál? Coca-Colu? To zní zajímavě, to zní fakt zajímavě, Coca-Cola. Jako nebudu kecat, Coca-Cola zní hodně zajímavě, už to nahřívá, OK. Už to nahřívá a... To úplně zčervenalo. Ten už úplně zčervenal. To začne strašně svičet, ne? Koukni, tak to svičí.
Ta voda, co udělá ta voda, až se dotkne té vody? To je voda a voda versus... Tupé bubl, tupé pění, vidíte to? Nebo jakoby jde z toho plamen. To strašně soptí. To strašně pění. Ten už se hrozně ochladil. Teď to bude teplá Coca-Cola, to bude takový Coca-Colovej čaj, to bych si fakt nedal, no to bych chuť asi neměl, abych řekl pravdu. To je podle mě hrozně hnusný Coca-Colovej čaj. Vidíte, jak to rozstavil, úplně na půlky. Lé, to je nechutný, on jde znovu, znovu! Let's go, ukáž, ukáž. Už řeže. Už řeže. Wo, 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 už to se to úplně rozstavuje, koukněte na to. What? To strašně syčí. Co se s tím jako děje? Co se s tím jako děje? A jde dostavovat dál. On dá pryč ten obal, teď to je rozkrojit z boku. To mě zajímá ještě víc. Ty vidíte, jak to stříká ta kola? To stříká extrémně, co to jako je? On je hrozně napěněná tím, jak se zahřála asi. On to ucpá radši. No on dělá díru ze všech stran, kámo, nedělá díru z tolika stran. Fuj, on to stříká úplně po všech. Ten nechutný, blé. Vidíte to všechno, vyteklo ta Coca-Cola. Paráda. Co tam má teď? Nahřívá znova nůž. Zmrzka. Tak to mě hodně zajímá. Ta zmrzka, ta pasta, všechno mě hodně zajímá. Čím jako začne, jo, opět neskoušejte tohle doma, jo, varuju vás. To není bezpečný, fakt ne. Máte nějaký tři hořáky. A co zahřeje jako první? Už ho jde zapnout. Už ho zapnul a jde zapalovat. A jde spálit tu pastu asi první, ne? První spál tu pastu. První si nahřeje nůž a půjde krájet pastu. To jsem zvědavej. Jako to se nahřívá hrozně dlouho. Vemte si, že to musí nahřívat třeba i půl hodiny, možná i díl, aby to takhle zčervenalo. Je mi trošku líto, že ten nůž musí tak dlouho držet, upřímně. Ten nůž musí držet fakt hrozně dlouho. Colgate pasta. A už pění, už pění, už pění, už pění. Koukněte na to, jak to vytíká. Oj, to je nechutný. Vidíte, jak to vytíká? Koukněte se na to, jak to z toho vytíká. To je fakt hnusný, jak to z toho vytíká. Já jsem mi z toho trošku špatně, ale... Ta pasta je úplně stvrdlá, normálně ta pasta, když si jdete čistit zuby, tak změkne. A tahle stvrdne tím, jak ji asi zahřejete, no. To je takový pastový želé. Tak to je mohlo být docela dobrý jídlo, ne? Pastový želé. Co tady máme dál? To ani nevím, co je. To je zmrzka! Tak to chci vidět. Ukaž zmrzlinku, kámo. To se rozstaví, no, to jsem čekal. Ona se roztaje prostě, to zmrzlina v teple se rozstaví. A zmrzlina se roztekla, koukněte na to, úplně se prostě dokonale roztekla. A jsou spíš taková zmrzlinová pěna, nebo ani ne pěna, to není zmrzlinový, to je prostě taková voda. Taková smetanová voda, no. Jako neříkám, že bych to nepil, jo, to musí být taky docela dobrý, ale moc na to chuť nemám, když to vidím. Abych řekl pravdu, fakt na to nám moc chuť. Co tam bude mít dál? Co tam budeš mít dál, kámo? Co to je další zmrzka, nebo co to je? To je nějaký salám možná, ne? Co to je zmrzlina? To není takhle zabalená zmrzlina, ne? Co to je? Já vůbec nevím, co tohle je třeba za jídlo, jako možná je to zmrzka, vypadá fakt divně. Kdo by takhle bale zmrzlinu, to vypadá jako nějaký salám. Je to salám nebo zmrzka? Jako tím, jak to teče, jak to vypadá jako zmrzka, ale nevím, jestli se takhle balí zmrzka. Wow, uspokojivá hračka, tak to mě zajímá, jak ta se bude pálit. To se podle mě rozstaví, jako to je z plastu, jestli se nepletu. Takže podle mě se to úplně rozstaví, ale nejsem si jistý 100%, uvidíme. Normálně. A už to úplně hoří, vidíte, jak to hoří. To extrémně hoří. To super roztíká, koukněte na to. Koukněte na to, tak tohle je hustý. To proříze strašně rychle, to ani nemusí vůbec zahřívat moc. Jak to jde ten dým, to je cool, to je hodně cool, tak tohle je hodně cool. Kinder vajíčko a obří tomu ještě. Tak tohle mě hodně zajímá, takhle obří Kinder vajíčko. Rozříznout, co je vevnitř za hračku, mě hlavně zajímá. Co tam je za hračku? Co tam je za hračku? No tak řekněte mi, co je tam za hračku. Prosím, ať je tam nějaká zábavná hračka, třeba fidget spinner, nebo tak něco. To se zastavilo, ta hračka to zastavila, ten nůž. Ta hračka ten nůž zastavila, rozřízni tu hračku, dělej. Rozřízni tu hračku! Co tam je? Co tam je? O, co tam je?
On začal hořet, nějaký panáček, on úplně zdemoluje. On úplně zdemoluje, on toho panáčka úplně zdemoluje, koukněte na to. On ho úplně zničí. On toho panáčka úplně zničí, kámo, ty toho panáčka úplně zdemoloval. Chudák pan panáček, ha, chudák, je mi ho líto, jak on ho úplně fakt zničil. Máme tady nějaký, co to je, nějaká koule? Okej, okej, okej. Nahřívá to, opět to nahřívá. To jsem zvědavej, to jsem fakt zvědavej, fakt jako hodně. Teď ta koule z gumiček bude fakt vtipná, to bude praskat, jo přesně jak jsem si myslel. To začne hořet. What? To úplně odletělo bokem. Jako ty gumičky začaly hořet, no, jako jsem trošku čekal, že začnou hořet přes tou z gumy. Extrémně se to taví, vidíte jak to pracuje. Proč to tak hýbe, co to je, to je divný, to je nechutný. To je fakt nechutný, jak se to hýbe ty gumičky, to je fakt divný. Fuj, fuj, to jsem viděl trošku špatně, to je jako nějaký brouce. Už to neřeš, tady ty gumičky. Vidíte, jak se to hýbe. To jsou prostě gumičky a hýbe se to, prostě to hýbe. On z toho udělal takový úplně mix. A vy zkuste vaším prstem rozpálit tlačítko lajko a nakupujte na bouchaše.cz.